Takže já vás opět srdečně zdravím u hraní hry Harry Potter a Fénixův řád. Dneska nás čeká trošičku jiná činnost než minule. Budeme totiž dělat bordel v Bradavicích. A to v podstatě doslova, protože musíme naštvat paní Umbridgeovou. Děkuji za info, pane. Ten zvuk. Napadlo mě, kdybychom něco provedli s hodinami na věži, Umbridgeová by propásla začátek své hodiny. To je hračka. Přeházíme pár uzubených koleček a hodiny se zblázní. No tak, Harry, je to geniální. Tak dobře, jdeme na to. Já ti s tím nemůžu pomoct, protože jsem prefekt. Ale když budu jen stát na nádvoří a hlídat, tak vlastně nebudu dělat nic špatného, že ne? Dej mi vědět, až budeš hotový. Rone, ty jsi přece taky prefekt. Napřed musíme zařídit, aby hodiny běžely pospát. Musíme všechna kolečka přemístit tamhle. To se zařídí, to není problém, si myslím. Wingardium Leviosa! Čepi tady. To je taková paráda. Tak, nahoru. Nepadej mi. Oj! Neutíkej mi. Tady. Výborně. A teď budeme běhat i pospátku, že ano? Paráda. Určitě najdeme ještě něco, s čím si můžeme trochu pohrát. Zkusíme se podívat nahoru. No, zkusíme se podívat nahoru, protože tam se nacházejí další vozubená kola a budeme upravovat tyhle hodinky. Ono v podstatě teďka nás čeká ta samá pasáž, jako to bylo u Brumbálovy armády. Super. Mi je sem. Všechno bude, pane kolego. A prostě budeme běhat po hradě a snažit se znepříjemnit paní Umbridgeové život, což bude za chviličku hotové. Protože tady, myslím, ale je tu vlastně jeden takový nepříjemnější úkol, kde si úplně nepamatuju řešení, že budeme muset hledat takové, jak kdyby, jak to říct, rozhlasy nebo prostě ampliony, ze kterých Umbridgeová hlásí ty svoje srandičky. A to asi nebude úplně jednoduché najít všechno, protože to je taky rozmístěno po hradě. Ale možná to bude tak, že k tomu nás to zavede, ta hra, to už si přesně pamatuju. No a teď to musíme nějak sestavit, aby to fungovalo, což já si teda absolutně nepamatuju jak. No. No to je mi jasné. Mám pocit, že já jsem si to kdysi i pamatoval. Wingardium Leviosa! Aha, tak takhle určitě ne. Rychle, vyndej to ven. Tak tohle by mohlo fungovat takto. Co? Výborně. Trochu se to zbláznilo ty hodiny, no. Myslím, že základní plán nám vyšel. Tohle donutí Umbridgeovou k malému zamyšlení. Možná začne dokonce pochybovat, jestli se měla vněšovat do Bradavic. Radši už půjdeme. Jdeme, ale musíme najít další lidi. Tohle je zase nepříjemná mise pana Colina Creevyho, takže já bych splnil asi něco předtím jiného. A to tady slečny Patilové. Což by mělo být relativně kůsek. Kudy mám jít? Nahoru? Zbohem. Tudy jsme možná ještě ani nešli, že? Za celou dobu. Ten zvuk je teda krajně nepříjemný, takže snažím se odsud uniknout velmi rychle. Jo, tudy, no možná jsem tu byl, ale rozhodně jsme to tady ještě neprocházeli. Co je vlastně tady ošetřovna? Ne, koupel na prefektu. Haha. Tak tady jsem taky ještě nebyl. Tak tady zajdeme potom později někdy jindy. No a tady jsou právě ty ampliony, o kterých mluvím, nebo tohle ten první teda. Ahoj holky. Potřebujeme, abys nám pomohl.
Připomínáme studentům, že posílání psaníček ve třídě je zakázáno. Tyhle hlášení jsou neskutečně protivný. Říkali jsme si, že bychom je mohli překazit, ale potřebujeme tvou pomoc. Dobrá. Pomůžeš nám pohnout s tím? Pak na to můžeš vylézt a nalít drmolivý dryák do reproduktoru. Dobrý nápad, viď? Skvělý, jdeme na to. Tady máš lektvar. My budeme zatím hlídat, Harry. Rone, ty budeš držet hlídku tady a já půjdu tamhle. OK, vy než to uděláte, tak já už jsem na vrchu sice, ale OK. Tyhle věci jsou opravdu... A nechci žít pryč, abych to tam celkem rád jako nalél. Proč to nejde? No jo, zmiozel byl nejlepší. No a kde je problém jako? Slyšel jsi o nový sestavě, nebyly výrysky u Hej, a co je? Vyrobili jsme trochu drmolivýho dryá. Dneska o tobě to nemoc. Ale ticho buď. Jo, tady je ještě jedna lavička, tak už vím. To určitě bude tak, že je to jakoby v uvozovkách moc nízko. Šup. Rychle, a je to. Tam ten lektvár. Hovoří první vyšetřovatelka. Já požírám žáby. Funguje to. Vyrobíme další drmolivý dryák, abychom očarovali i ostatní reproduktory. Přijď za námi k nějakému reproduktoru. Zatím ahoj, Harry. Přijdu, hned to bude. Slečny, kam pak jste se přemístili? Máslový ležák jsem ještě nikdy nepil. Já jo, není to špatné, čověče. Tak. Kam teďka jdeme my? Já ani nevím. Jo, do třetího patříčka. Já, tady je. Hnedka tady. Přitom by se stačilo natáhnout z vrchu, ale ne. Bude to jak Magor to zase dělat znova. Vyrobili jsme trochu drmolivýho dryáku. Tady máš lektvar. My budeme zatím hlídat, Harry. My budeme dávat pozor. No, dobře, děkuju vám za info. Mám pocit, že ještě byl někde, ne, že možná u vstupu na viadukt. Někde jsem ještě určitě, se jsme se s ním myslím potkali. Ale... Určitě to budeme muset opakovat minimálně jednou ještě. Děti, nezapomínejte, že musíte stále zlobit, zlobit a jedině zlobit. Výborně, setkáme se u dalšího reproduktoru. A nikde se nezdržuj, někdo si brzy všimne, že jsou reproduktory porouchané. Hned jsou tam, děvčata. Aha, ještě mě to furt ukazuje, že jsou tady. Ještě musíme najít 4 reproduktory. 4? Ježíš Maria. To budeme dělat týden. Kudy teraz? Zpátky nahoru, dobře. Chůze pod není dovolena. Děti musí všude běhat. Kudy? Počkáme na schodiště a jdeme do druhého patra. Nebo do prvního dokonce. Do prvního. Kde to je tady? Tady si to nepamatuju, teda ten amplion. Reproduktor, nebo jak tomu říct. Uhení. Je to úplný psychopat. Tak no to, jo, no jo. No dobře, no tak jsem netrefil stranu, no tak kvůli tomu nemusím být hned psychopat, ne? Budeme hledat další reproduktory. Můžeš nám ještě jednou pomoct, Harry? Vyrobili jsme trochu drmolivýho dryáku. Jak ještě jednou? Však jste řekli, že jsou ještě 4. Budu dělat hodinu ještě tady, tuhletu činnost. Která je mimochodem velmi repetitivní. Poradí si ta lavička? Poradí. Je tady úplně divné ticho, že? Tady máš lektvar. My budeme zatím hlídat, Harry. Rone, ty budeš držet hlídku tam a já půjdu tamhle. Není potřeba, já jsem to tam už nachystal, ty lavičky. To trvá tak 2 minuty. No, 2 minuty, no, tak 20 vteřin možná. Aha, 2, jak jsou dobrý. Bomby, hnojůvky jsou přísně zakázány. Pan Pitt
Bridgeová konečně hlásí něco smysluplného. Dobrá poznámka. OK, holky, a počkej, vy mě musíte říct, že má dojít dalšímu reproduktoru, ne? Aha, tak ne, tak tentokrát to nebylo nutné. Vy cestujete ale velmi rychle, vy jste se snad předčasně naučili přemísťování, to je ale nefér, jak to, že já to neumím. A navíc v Bradavicích by to nemělo jít, pokud si dobře pamatuju. Podvodnice. Uhyni, vy tady stojíte snad schválně. Jo, počkej, ono mě to vede na Volus Futurus Unus, aha. Já jsem říkal, že je ústupu na viadu. Volus Futurus Unus. Projdi, příteli. Běž do prdele, ty. Nechceš se mnou pak hledat tajné chyby? Nechcu. Nemůžeš jít s někým jiným? Není tu někde poblíž další reproduktor? Kde by tak ten reproduktor mohl být? Všímáš si, jak jsou všichni učitelé stresovaní? Nevšímám, protože mě to moc nezajímá, potřebuju lavičky. To mě zajímá daleko víc. Čau, Harry. Ahoj. No, konečně. No tak, já to potřebuji dostat nahoru. Výborně. Že bych se mohla dostat do fanfrpálového týmu? Myslím, že nemáš moc šanci. Holka moje. Ahoj, děvčata. Můžeš nám ještě jednou pomoct, Harry? Vyrobili jsme trochu drmolivýho driáku. Tady máš lektvar. My budeme zatím hlídat, Harry. Rone, ty budeš držet hlídku tady a já půjdu tamhle. Opět vám děkuji, děvčata, za lektvárek a já to mám hned hotové. Nebojte se. Šup. Výborně, setkáme se u dalšího reproduktoru. A nikde se nezdržuj, někdo si brzy všimne, že jsou reproduktory porouchané. Já nevím, kde máme další... Tak, a určitě ten další bude někde navazovat. Jo, mě to furt vede sem, jo. Nebo? Ne, mám jít Volo Futurusem Unusem zase zpátky. A, pamatuješ si to správně. No ještě aby ne, tak blbé heslo si musí zapamatovat snad úplně každý. Tak kudy? Tudy? Aspoň, že profesor Snape vidí, jaký je... Ty svíčeté hudby jsou tady někde jako docela cool. Tak a kudy teď? Kudy teraz? No? Dolů? Dnes je vhodný den na studium. Do obrázku, ano. Zdravá mysl je zvídavá mysl. Oni tady ty stopy toho jako prozradí relativně hodně, ale mohli by být trošku rychlejší, občas to strašně dlouho trvá. Tamhle jeden reproduktor. Můžeš nám ještě jednou pomoct, Harry? Vyrobili jsme trochu drmolivýho driáku. Tady máš lektvar. My budeme zatím hlídat, Harry. Netvař se tak, Rone. Někdo musí držet hlídku. Wingardium Leviosa! Výborně. Užíváte si zábavy, že? Tak. Počkám, až se sformuje lavička. A jdeme nahoru. Ještě jeden mi chybí, nebo dva? Teď si nejsem jistý, protože pak mě čeká ještě... To máš pravdu, slečno. Nebo paní. Dolores. Musím si všimnout těch, které jsme už očarovali. V tom případě bychom ten poslední měli očarovat rychle. Výborně, tak už chybí jenom teda jeden a pak musíme ještě... za panem Colinem, což je asi jako ta nejotravnější věc, co nás čeká, a já jsem si ji nechal nakonec, to není zrovna příjemné. To nebyla zrovna dobrá volba. Prostě studijní úspěch. Můžete vstoupit, pane Potre. Už jdu. Ani člověče nevím, jaké by to bylo, kdybyste si to
neotevřeli všechny ty obrazy. Ta hra by musela být ještě tak, tyjo, nevím, o kolik delší, protože tady stejně většinu času strávíte tím, že běháte prostě někde. A tady je. Tohle je tak dobrý nápad. Není tady někde jeden z těch reproduktorů? Můžeš nám ještě jednou pomoct? Ale jo. Vyrobili jsme trochu drmolivýho driáku. Já myslím, že se obětuju ještě jednou. Wingardium Leviosa! Tady máš lektvar. My budeme zatím hlídat, Harry. Netvař se tak, Rone. Někdo musí držet hlídku. Že ty se budeš ještě blbě tvářit, když já matám. Milé děti, jsem si jistá, že se můžeme mít všichni rádi. To určitě, tohle ji umlčí. Díky, Harry. Ano, díky, možná ti odpustím i to, jak se schoval na loňském vánočním plesu. Tak fajn, díky. Uvidíme se později, Harry. Jak úplně bez emocí to řekl. No. Tak, teď už nás čeká jenom Mr. Colin. O bože. O bože. Tohodle kluka poslouchat, to bude zase za trest. A ještě k tomu navíc musíme daleko do Sovince, což se projdeme. Takže tady si dáme drobný střih. Tak, a teď už jsme nahoře. Ahoj, Coline. Teď mě z tebe praskne zase hlava, Ježíši Kriste. Ahoj, Coline. Jsi v pořádku? Ne, ani nemůžu pořádně dělat kouzla, která si nás naučil. Kež bych to uměl, ukázal bych těm hlupákům z vyšetřovatelského sboru. Žalují Umbridgeové i na lidi, kteří vůbec nic neprovedli. No, já vím, Coline, ale... Chci s nimi bojovat jako ty, nebo Ron, nebo Hermiona. Fred a George mi řekli, že můžu. Dali mi tyhle krabice s čokoládami z Medového raje, abych je poslal vyšetřovatelskému sboru, ale nemůžu se ani dostat do Sovince. Já ti pomůžu. Cože? Opravdu? Ano, ale proč chtějí Fred s Georgem poslat vyšetřovatelskému sboru čokolády? Protože to ve skutečnosti nejsou čokolády, jsou to hrozně hlučné huláky. Jakmile je lidi z vyšetřovatelského sboru otevřou, budou je huláky honit a vykřikovat na ně děsně sprosté nadávky. Fred a George mají parádní nápady. Jenom se nějak musíme dostat dovnitř. OK, to by neměl být problém. Tady si zaincendiujeme a trochu si zašplhandujeme. Což budeme teďka dělat zase asi 3/4 hodiny, než se mi povede udělat to, co se tady je potřeba udělat. Aspoň odhalíme kouzelného tvora záhadně, což bude sovisko. Ahoj, sovo. Ani moc ne, čověče. Až se dostaneš do příze... Dobře. Jsi tam? Fajn, Coline. Páni, ty jsi to dokázal. To bylo to nejlepší šplání, co jsem kdy viděl. Díky. Tak mi podej ty krabice, než nás chytí Umbridgeová. Dobře. Wingardium Leviosa. Jednu ti... No. Posílám. Máš jí? Jo, mám, díky. Díky. Fred a George mi říká... Ale pochopil jsem. Ale pochopil jsem, já zase nejsem úplně retardovaný, Coline, v klidu. Potřebuju další krabici, zajímavé, Coline. Že teď tak už jo. Tam jako nejde vylézt, že? Předtím tam bylo díra veliká, jak nechci říct kam. Teď najednou se tam neprotáhne ani myš, možná tak ta sova by tam mohla proletět, nevím. Věděl jsem, že to zvládneš, nezapomeň na ty v patře. Wingardium Leviosa. Jak bych mohl, když mě to hážeš na hlavu? Depulzo! Tak, pojď. Krabičáku. Sem. Podej další, nechtěl pošli jsem říct nevile. Coline. Wingardium Leviosa. Dej. Mě to málem hodil Wingardium fakt na hlavu. Leviosa. Šup, a jdeme o patro vyše. A je to. Pošli mi tu poslední. To je perfektní, Harry. Wingardium Leviosa. Jo, poslal jsem takhle pěkně do patra. Pojď
Počkej, ne! Potřebuju další! Joha, dobré, on mě pošle další, dobré. Tak, konečně. Musím asi nahoru a tam asi bude dát nějak vylézt, ne? To je přes ty dveře? Hotovo! Jdu ven! Výborně, Harry! Tohle těm z vyšetřovatelského sboru ukáže! Tak, počkej, teď... Harry, kde jsem Filch? Rychle, vylez k oknu v horním patře! Vylezu. Nemůžu jenom... se k tomu oknu dostat, je to moc vysoko! Fred a George mi říkali, že budu muset něco opravit. Podívej se, co bys mohl opravit, no, už jsem to opravil, já jsem tak chytrý, že jsem to ani nepotřeboval. Ještě se vylezeme tady nahoru, protože sem se mi nebude chtět lézt potom ještě jednou. Tohle je součást toho plnění, jakoby... potom toho průzkumu. Já se nechci bavit o zkouškách. Zrovna visím na zdi, Colline. A sem by se mi no potom fakt nechtělo lézt. Se toho tolik změnilo. To je pravda. Škoda, že sebou nemáš koště. Nemůžu uvěřit, že tě Umbridgeová nenechá hrát fanfarpál. Teda ostatní jsou taky fajn, ale ty jsi prostě nejlepší. Dávej pozor na sovy, Harry. Sem se dá vlézt na tu římsu, asi ne, že? Zkoušky ovce se nazývají ovce jako ovce? Mohl bys na ovci sebou vzít ovci? To by byla legrace. Ježíš Maria, ten valí, to je hrozné. Jako tohle je výjimka, jo? Tady si to prozkoumám, protože tohle šplhat ještě jednou, potom to se mi fakt nebude chtít v budoucnu. Takže musíme vyplašit i tady sovisko. Ani nevím, jestli nám to k něčemu bude, když prolezu tady touhle stranou. Za chvilku přiletí Uršula, bude mě informovat o tom, čeho jsem dosáhl. Už se velmi těším, nemohu se dočkat ti. Ale aspoň máme takovou hezkou exkurzi. Tak a najdeme druhý balíček Freda a George. Nebo teda... jsou to oni? Nebo ne? Nebo že bych k ním musel vevnitř? Umíš si představit, nevím, že bys z té výšky spadl? No nebylo by to super, byl bys jako pták. Tedy až do chvíle, než bys dopadl na zem, což by nebylo dobrý. No to by asi trošičku bolelo, pane Colline. Každopádně to vypadá jako ty balíčky od Freda a George. Ale... vylézt do toho okna mi nešlo, ale naštěstí je to stejně v přízemí, takže jestli se tam vylézt má, tak to asi ještě zvládnu i příště. No ale Colline bychom měli mít vyřešeného, tak jsem docela zvědavý, co nás čeká teď. Krása, Harry! Tyhle huláky těm vyšetřovatelským chudákům pročistí bubínky. Odvedl si dobrou práci, Colline. Vážně? Děkuju, Harry. Teď odsud rychle zmiz, než tě chytí Filch. Jo, jasně. Děkuju, Harry. Páni, pomáhal jsem Harrymu Potterovi. Dennis bude rudý závistí. V té místnosti, kterou si našel. Děkuji za info. Co chceš, Malfoy? Profesor Snape chce, aby si za ním přišel do kabinetu. Říkal, že je čas na tvoje doučování z lektvarů. Dobře. To si celý ty, Potter. Myslíš si, kdo ví, jak nejsi chytrý. A přitom ani netušíš, pod kterou stranou kotlíku se zapaluje oheň. Tak, a jdeme teda za panem Snapem. Což ale znamená, že si opět dáme nějaký malý střih, protože tohle je daleko jako prase. Takže uvidíme se v hradu. Tak a už jsme u pana Snape'a, nazdar. Vyjdete opět pozdě, Potter. Cvičel jste? Ano. To jistě za moment zjistíme, že? Hůlku do ruky, Potter. Já myslím, že s tím nebudu mít problém, už to mám tak nějak nacvičené, pane Snape. Protože stačí prostě klepat do protisměru a ono to není tak náročné, víš? Myslím, že teďka ustoupíš.
dost. Vaše hodiny skončily. Já... Vypadněte! Fred a George s tebou chtějí mluvit, jsou v pátém patře. Jsi v pořádku, Harry? Ale jo. Pojďme najít Freda a George. Tak tohle bylo hodně divné, tady tenhle jakoby střih, nebo jak to říct, že tam vlastně neukázali to, proč řekl, že hodiny jsou u konce. A kde pak máme kluky Fredíky a Georgíky tady? Yes? Fred a George na nás čekají na... Čau kluci. Děje se něco? Někdo nás prásknul. Umbridgeová se dozvěděla, že ty malé dárečky a překvapení pro ní jsme zajišťovali my dva. Co teď budete dělat? Tušil jsem, že naše budoucnost leží mimo svět akademických úspěchů. A já jsem si vždycky říkal totéž. Všechno je hotové, bažina je na místě. Mějte oči otevřené a hlavu skloněnou a běžte do vstupní síně. Odtud budete mít nejlepší výhled. Zahájíme show tou bednou s bažinou. Myslím, že stačí jen Incendio. A nebo třeba Reducto. A teď si zahrajeme za pana Freda, a nebo za pana George, nevím. Ovšem velmi krátce. Vy! Ajajaj, máme tu problém. Za tohle vás nechám zbičovat. Zdá se mi, že nastal čas našeho odchodu, Frede. Acio koště! Tak a jdeme dělat bordel v Radavicích. Jo, počkej, tohle je takové trošku složitější, než jsem si myslel. Létání. Jedno malé redukto dělá. Škoda, že jsme tím přišli o všechny zásoby. Stojí to za to. Výraz Umbridgeovem. Jo, teď mi to přeplo ještě za druhého kolegu. Sice... Tady na vrchu byla. Ano, a tady ještě. Tak opatrně brzdit, ať to můžeme všechno rozincendiovat. Tak. A už jenom tady ty dvě. Tohle je taková úplně zbytečná blbost, ale jako když jsem to hrál poprvé, tak mě to potěšilo, že jsem si to mohl zahrát za Freda a George. Nebo ještě někde jsem vynechal krabic? Nevidím tady už další. A taky, že tu nejsou. Mám vás! Incendio nebo Reducto! A cestou ven nás doprovodí pěkná rána! Přinesli to. V tom mě budeš muset zabít. O, jistě, ale napřed Crucio. Víš určitě, že jsi v pořádku? Nic mi není, ale Voldemort dostal Siriuse. Viděl jsem to. Ale co když Voldemort chtěl, abys to viděl? Aby dostal tebe? Co když je to pravda? To mám Siriuse nechat prostě umřít? Ten krb v kabinetu Umbridgeové. Můžeme se k Siriusovi dostat letaxem. Jdeme. Vy jste chtěli jít za Brumbálem, je to tak? Dobrá tedy, kletva Kruciátu s vámi jistě rozváže jazyky. Ne, to je nezákonné. I ministr popletal. Řekni jí to, Harry. Nestojí to za smrt dalšího studenta. O co jde? Věděla jsem, že Brumbál něco chystá. Tak tedy zbraň. Ano, doveďte mě k ní. Nože? Kde je ta zbraň? Žádná tu není, vidíte. Abyste věděli, já skutečně nenávidím děti. Ale...
Musím-li to být já, kdo tady dá věci do pořádku. Pak mi věřte, že učiním vše, co je nutné. Vy tu nemáte co pohledávat. To je záležitost ministerstva. Rozio! Špinavý kříženec! Nechte toho! Přestaňte! Ty zlá na Hermi! Koukej mě pusti, ty zvíře! Puste mě, ty bestie! Já jsem první náměstkyně Dolores Jane Umbridgeová! Nechte mě být! Musíme za Siriusem! Pojď! Děkujeme, drápe! Ale Harry, jak se chceš dostat až do Londýna? Pojďme zatím prostě zpátky do hradu. No, zpátky do hradu. A tím pádem i k dokončení příběhu se dostaneme, ale až příště. Já doufám, že jste si užili i tento díl Harryho Pottera a Fénixova řádu. Já osobně jsem velmi rád, že jsem si tuhle hru mohl zahrát společně s vámi, ještě když ji dokončím, tak jsem fakt spokojený, že jsem se k ní dokopal a hrají ji. A hlavně se těším na ten závěrečný průzkum a to všechno vám tady se pokusím nějak zdokumentovat. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u závěrečného dílu a pak i u dalších dílů na tomto.